Vítám vás u dalšího videa z Paladins a zahraju si zase Viktora, no a pak asi něco jiného. Zkusím, jak mi to půjde tentokrát. Hlavně doufám, že nebude blnout internet. Snažím se natáčet, jak to dá, jak to jde, ale... No... Prostě... No... Bude to zajímavý, vzhledem k tomu, že jsme útočníci a nemáme nikoho, kdo by to moc tankoval. No. Budeme muset rozsekat. Frostbite Caves. No, ty jsem nenatáčel, myslím, nebo možná jo. A vůbec nevím. Možná jo, možná ne. Už si to fakt nepamatuju. 45 ping, dobrý, dobrý. On no, docela dobrý ten build, ale uvidíme, jak to ještě bude vypadat. Jsem rád, že mě to takhle nechalo, po tom, co ve Star Warsech jsem měl 8000 ping. Takže doufám, že tady se nestane to samý, no, že to nějak že to snad spravilo. No. Nevím, co s tím bylo, fakt se omlouvám. Budu se snažit natáčet, jak to půjde. Parchante? Dráček. Kam jsi šel, hajzle? Já si myslím. Musím uznat, že mě docela baví Viktor takhle. Jo, to je náš drak, OK. A budu pušovat. Aj, už slyším střelbu. Jenom doufám, že to není někde blízko. Oh. No a to zrovna vlezu, vole. A dostanu stun. To je perfektní nápad. Nevadí, no. Divný je, že je prostě daný jako sharpshooter, což je vlastně sniper v této hře. I když je to spíš takovej... Nevím, jestli je zrovna přesno... na přesnou střelbu. Jako jo, příjemný docela přesně, ale... A možná jo. Teda bez správných rukou, no ne v mojich. Protože ty podělaní tuhle ty taky vybuchujou. Dobrý ten by byl tuhej. Mám barák, to bude dobrý. Hyzle, kde seš? A do prdele, tohle byla na hovno ultimátka. Ale zůstala mi část tlačtená asi, jako... Že jsem ji nepoužil celou. Pěkný, to je pěkný, doufám, že to takhle funguje, nebo jestli je to nějaký bug, nebo něco. Každopádně jsme tady zase u... toho checkpointu. Ten ping trošku roste, ale je to furt snesitelný docela dost. Bombák. To ne. Dragon's Fury ne. Se mi nelíbí. Jste větší wall, jo. Oh! Zasah říkáš, jo. No a to jak to v začátku vypadalo. Sice to teda není ještě vyhraný, ale... No
to jako vypadalo, tak si myslím, že to jako dobře dosá. A ten zase nesmrtelný. Dobrý, to naše bomba. Ty vole. Čit. Ha, to bylo těsný. Dobře, serem na něj. Jdeme pušovat. Však ta bariéra taky jednou povolí. Jsi tam? Je tam. Padající tureta. Já jsem vážně dement. Proč mi přijde, že vidím jenom tak polovinu jejich týmů vždycky, přijde, že tam vůbec nikdo nehraje. Já nevím, co zkoušel. Abych docela zkoušel do nich napravit ultimátku. Tak nic, no. Tak jo, to se povedlo. Tak dáme hnedka další hru, protože nebudu tady dávat jenom jednu, když to trvá chvilku. No a neukazoval jsem Sky od té doby, co ji změnili, takže tu samozřejmě taky zkoušíme. Musím uznat, že ji zlepšili, že už není podle mě tak broken, ale... Uvidíme. Cassie a Viktor, no, to je jasný, no. Ty mě jaky jdou. No, Viktor, já kdy. Cassie to je docela, ta mě baví teďka, a samozřejmě Drogos a Ying. To je jasný, ty mi vždycky to... Fernanda jsem možná dlouho nenatáčel, nejsem si jistý. Asi jo. Takže toho bych pak mohl zkusit jako třetí hru. Uvidíme. Takže vlastně... Tady je jinýho. Dobrý, to máme. Jo, my vlastně... Jsme defendři, super. No. Takže vlastně ty Poison Bolty teďka mají cooldown a jsou vlastně... No je to něco jiného, pak má ještě Smoke, podobně jako má Soldier v Plants vs. Zombies. Takže... Asi tak, ou. Sakra, Pink roste, to není dobrý, to není vůbec dobrý. Už vůbec ne za Sky. Převíjí docela rychle. A jak jsem teďka byl zvyklý hrát za Viktora, tak jak se pravým zaměřuje, tak... Tak jsem byl zvyklý právě a... Teď už to tak nefunguje. No, jako furt mi to přijde docela... Je to sviňárna, no. Nedá se proti ní nějak extra bránit. No buddy. Tak, uvidíme, jak to dopadne. Ty Poison Bolty se teďka těžko trefujou, což myslím, že udali správně. Protože jak to předtím měla jenom na pravém tlačítku. Oni neměli několikrát. Já jsem levej. No a kdo toho štítu je těžký se netrefit. A že by jsme to zbránili. Přijde mi, že já mám nějaký ty perky na ten healing, takže... To je strašný. To je šílený.
Mít taky Sky? A to mě ani nepotkal. Možná protože neviditelná, že jo. No pak dostávají větší damage. Ale musíme trefit všema třema, myslím, aby dostávali větší. Jo, oni mají nesmrtelku, to je jasný. Co je tohle za zvuk? Jo, lítající Viktor. OK. Ty král. Jo, měl ty Hexa Firegany. Ale jako, kde je ten Viktor? Asi umřel, ale... Dobrý je, že teda už mají jenom over... Ne! Dobře, není to dobrý, protože to tam dopušujou. Hajajaj. Tak nic no. Dobrý, zvuk se vrátil do normálu. No, tak to máme prohraný. Hledalo to hodně divný zvuk, to je fakt. Jak jsem ve stealthu, tak se healuju docela dost rychle, to je nic. Vůbec nevím, co to je. To je nějaký perk. My se seskupili, no. To jim pomáhá. No i když se jsme docela vyklepali, jak již vemu tady ze zadu hajzla. Prac na prosto levej. Ujjjjjj, šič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 
Máme jako vůbec někoho ještě? Teď tam jakože Viktor poslal docela dobrý bomby. Na prd je právě, že tady to nemá žádnou damageovací ability. Pominuty, šípy, jedovatý, tak to je nic. Co za ní hrál minule, šlo mi to o něco líp. No, tak když mám nesmrtelku, tak to nemá cenu. No, mají minutu, ale to pušnou, no. Ono to zmaté, jo. To je v hajzlu. Tím, že jsme ji nesundali. Chci, že jsem dostal slow. Mě docela zajímalo. Jako kolik toho ten turec vydrží. Umři! Pěkně, sundali jsme jim tanka. Teď když to vydržíme... To by šlo lovit takhle. Tak to víš, že jo. Na to vám kašlu. Je prdele, mě neviděj. Zároveň je to docela sviňárna, no. A
Tu nejsem. Ty poison bolty se nedají trefit. Kam jdeš trpaj zlíků? No nepůjdeš. Zatím to docela ujde. Držíme to, ale mají 45 vteřin plus vlastně ještě overtime. Oba dva týmy výhry jsou dobrý, teda mimo mě já dobrý nejsem, ale. To nemělo cenu, no, jsem nějak moc. Blunderbuss. To mě jsem byl nějakým megaturetem, no tak to. Pěkný, pěkný, no, uvidíme, jak to dopadne. Já už jsem se spavnul taky, jo. A ježišmarja, vole. Jako, proč nestřílejím? Zase, že Pink už útočí. Já nemůžu nic dělat. To prostě. Co mi to zaseklo? Ne? Tak myslím, že jsme prohráli tohle. Tři smrti? To ono. Tak to jsme prohráli právě, no. Tak nic. Dal bych teda ještě jednu a uvidíme, jak to. No, i když už ne, takže mám vysoký ping docela. Těch 194 je docela dost, takže děkuju za shlídnutí, když tady dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář a zdar příště.